Zdar, tady Staroida a vítám u dalšího videa. Sice jsem na Facebooku psal, že mám nějaký dvě témata připravený, ale tohle je něco jiného, protože jeden fanoušek mi poslal zprávu, že bych mohl udělat reakci na Jirku Krále, jak skončil, teďka oznámil v takovém parádním dokumentu. Nejdřív se mi nechtělo, ale pak, když jsem to skouknul, tak jsem si na to udělal takový trošku možná jiný názor, než má třeba hodně lidí, nebo nevím, to si ještě proberem. Takže se možná k tomu můžu nějak nakonec vyjádřit. Tak uvidíme, jak to dopadne, jak se mi to pojede. Tak jdem na to. Tak jo, jdem na to. Já Jirku Krále vlastně vůbec tak jako neřeším, nikdy jsem ho nesledoval, mám na něj takový dojmy jakoby jen z povzdálí. Viděl jsem nějakýho video, jako třeba v celku asi vůbec. Takže původně jsem i odepsal tomu fanouškovi, že jako mě Jirka Král nějak nebere, takže nevím, co bych k tomu měl říct, ale pak jsem na to kouknul. Pak jsem si říkal, že by vlastně, nebo proč o tom něco chci říct, jo, protože jsem z toho měl takový divný dojem, jo, z toho dokumentu a celkově z Jirky Krále. Vlastně mě to potvrdilo takový ten dojem, co jsem měl vždycky z něj. Takže to zmíním, ne takový úplně souhlasný nebo tak. A druhá věc, že jsem si řekl, že tyjo, když už bych to jako natočil, tak je to taková jako trendy věc. Tak by se to nějak mohlo chytnout, ale to jsem zjistil. Tady to můžete vidět, že když jsem si udělal klasický vyhledávání na YouTube, jakoby kdo na to téma točí, tak jakoby, kolik tam je videí, jestli se v tom jako nestratím, tak jsem zjistil, že tohle je první téma, co jsem takhle kdy zkoumal, kde těch videí a reakcí je prostě tu na kopec. Freescoota jsem tam zahlíd. I třeba Píta TV natočil reakci a ten nemá v méně Jirka Krála ani. A zrovna to je jediná reakce, kterou jsem viděl, ale pak spousta jakoby dětí a dalších se k tomu vyjadřovala a tak, k tomu dokumentu. Takže to je vlastně strašně velká událost, jo. Se tak jakoby řeší, jo. A je to zase tak jako nepřijde, ale to je spíš jako můj pohled nějaký, to zase není třeba brát nějak úplně vážně. Takže co k tomu teda jakoby chci říct, nejdřív jakoby obecně, aby to nevyznělo jak nějaký hejt nebo něco to vůbec, jo. Jirka Král prostě je určitě jakoby super youtuber z hlediska toho, jak to dělal úspěšně a tak, a prostě mu to fungovalo a přeju mu všechno nejlepší v té další cestě, kterou si určitě dobře naplánoval. A udělal to opravdu zajímavě s tím prostě dokumentem za milion odběratelů. A ten dokument byl super udělaný, vlastně mně se líbil hodně, jak to bylo udělaný, hlavně se mi líbily ty části, jak mluví ty ostatní youtubeři, jak se tam řeší ta historie YouTube a tak. A to je vlastně super. Jo. Jediný, co je vlastně vtipný, jak přijdu vlastně k té druhé části, je to, že takový jediný, jakoby, kdo mě v tom dokumentu neseděl tím svým projevem a tak byl ten Jirka Král, že jo. Vždycky, když tam měl ty stupy z toho Zetka, tak to bylo takový jako by na sílu, nebo já nevím, jo. Ale to je asi ten můj celkový dojem z něj teda tím pádem. Jo, protože aniž bych to nějak hejtoval, protože takhle se to jakoby má dělat, tak chválím to, tak prostě na mě to vždycky působilo jak takový jakoby projekt Jirka Král, jo, že to je prostě nějak jakoby taková účelovka, jak udělat prostě youtubera, jo. A on tam sice popisuje, jak začal, jo, že on byl známý z nějaký ty reality show Farma, a pak, ale vadilo mu, že je taková jakoby hluchá celebrita, a pak viděl u nějakých těch youtuberů, že oni mají nějaký vztah s tou komunitou, tak to pak řešil s tím Pedrem, a ten mu řekl, jo, hele, tak taky začni točit, Minecraft umíš hrát, protože tehdy se frčil přes Minecraft, tak to zkus a rozjeď to a třeba ti to vyjde, takže to teda zkusil a přes tohleto jakoby rozjel. A už tehdy, to je přesně ten přístup jakoby k YouTube, že chci být youtuber, tak začnu vymýšlet, jakoby, co budu jako natáčet, že ten cíl je, chci být ten youtuber třeba kvůli té nějaké interaktivitě, jo. A pak začnu vymýšlet, co budu natáčet, jo. Já to srovnám třeba se sebou, ale samozřejmě moje srovnání s takovýma předníma těma je jakoby už jako debilní, tak jako tak, jo. Ale prostě pro mě spíš ten YouTube je prostředek k tomu, jak už jsem o tom říkal víckrát, proč točím, jo, že prostě mám potřebu jako komentovat nějaké věci, vyjadřovat názory a takhle, nemám to komu moc říkat, protože ten záběr těch témat je jako širší a o něčem se bavím s někým, o něčem s někým jiným a o něčem s někým. Jo, a to YouTube byl takovýhle prostředek, já jsem myslel, že budu psát blog a to se mě nechtělo, že to je moc jako časově náročný a ten YouTube se pak vyjevil jako dobrá jakoby možnost, jo. Tak je jakoby tam trošku jakoby jiná motivace, jo. Ale pak z těch jakoby dalších jeho věcí, co jak to řešil, jak to i vyznělo z toho dokumentu, že pak zkoušel různý hry, že třeba LOLko hrál, protože bylo populární,
Jo, pak když mu diváci napsali, že by měl zkusit to Cinnamon Challenge jako s tou... Jo, já ani to zase nevím česky. teď jsme to měli v polívce. No, že prostě mu napsali skořice. Mu napsali diváci, ať tohle jakoby udělá, tak to udělal, že dělá tyhle challenge. A pak i ty poslední videa, takový jakoby trendy a tak. A on tam mi říkal, že vím, jak udělat video, co bude mít milion views. Jo, že to je prostě zase takhle jako... Zase takový jakoby naprojektovaný. Ale jakoby to funguje, jo, tak samozřejmě já to tak dělá, jo. A mě tohle jakoby, proto byl i důvod, že bych na něj nekoukal, no. I když pak dělal třeba nějaký content, který už by jich i přežil, že to nebylo úplně jako pro malý dítě. Jo, ale pak tam třeba byly i ty scény s těma charitama. Jo, jak dělat ty charitativní streamy, což je samozřejmě taky bohulibá činnost, jo. Já na ty charity mám takový jakoby... názor takový všelijaký, ale to, že vlastně přímo vydělá peníze, který jakoby dá přímo na nějaký místo, to je ten nejlepší způsob charity, co se dá dělat. Kde mě vadí různý ty sbírky a tak, kde prostě ne všechny peníze jdou někam, kam by měly jít a je to taky moc obecný a tak, ale tohle je jakoby super, ale já když jsem, on tam dal jenom do toho dokumentu ty záběry, jak to dělali, že prostě on pak volal nějaký ty ženský, že jo, tak dneska jsem poslal ty peníze, je to těch 470 něco tisíc, 309 korun přesně, takže už byste to tam měli mít a z toho vlastně udělal video. A mi tohle přijde jakoby, že to je prostě nějaký hraní na city, jo, tak možná takhle působili i ten dokument, co mu se ještě dostanu. Že prostě on schválně takhle zavolá online ty ženský, nevím, jestli dopředu řekl, že to bude natočený, nebo pak řekl, hele, mám to natočený, tak to dám do videa. Jo, ale že prostě s tím až moc jako machruje, jo. Že prostě... Že to udělá to video, jakoby zase to pak funguje. On to podle rozhodně v tom není nějaký zlej účel, že by to takhle chtěl dělat, ale prostě vidím zatím nějaký motiv prostě se jakoby nějakým způsobem ukázat a dělat si nějakou jako image, jo. Což je trochu paradox ohledem na to, o čem tam mluvil třeba Leoš Mareš v tom dokumentu, že je super, že Jirka Král to dělal pod tím svým jménem Jirka Král, jo, protože každý takovýhle známý člověk, který má nějakou takhle identitu, masku, nebo nějaký kostým, nebo něco. Takže prostě cítí pak potřebu jakoby být sám sebou přirozený, protože to nevyžaduje zase takový jakoby úsilí a ta maska už se mu omrzí. Jo. Takže ten Jirka Kráž v tomhle to měl dobrý, jo. Ale mně přijde, že i takový, jaký byl, tak to vlastně byla nějakým způsobem jakoby taky trochu maska a image, jo. A dobře se to vělo, tehdy byla taková malá aférka, že byl Jirka Král na nějakým streamu jako jinýho a že tam byl prostě jako sprostej, jo. To všichni, tak se to trochu jako řešilo, to ještě bylo za rok Struha, tak možná to taky řešil. Jo, že tam vlastně byl vyloženě sprostej, to ani já takovýhle věci říkám do videí. Tak z toho byli trošku jako někdo jako zaskočený, že prostě, hele, teď se vyjevilo, jaký je, ale ti z toho byli překvapený, že teda má nějakou image a pak je vlastně reálně jako sprostej, že si jako nehraje na nás něco, ale nehraje, nebo jako je to docela pochopitelný a přirozený, jo. Že si ten jazyk jakoby vybírá, jo. Ale že asi tak působil, jako že je fakt v tomhle opravdu, je autentický, ale ve skutečnosti jako byl v tom takovým family friendly přístupu, ale nakonec jako asi úplně nebyl. Zase trochu účelově mě přišel i ten dokument, jak ho on spustil, že to bylo vydaný jako stream, že to pouštěl, jo. Že to jakoby reálně běželo, takže to chytli nějaký lidi, kteří ho sledujou. Zase, on to asi myslel jako by v pohodě, asi jo, že to je pro ty věrný fans, co ho teda odebírají, tak to vidějí z první dobrý. Ale zase ten stream má ten efekt, že tam je u toho ten chat, jo, a že to je zase přidá nějakou tu spec. Jo, zase to bylo spíš myšlený, že to bude něco speciálního, jo, ale zase, když to tam u toho byl ten chat, když jsem to totiž viděl, to video, teď už ten chat byl vypnutý, jo, myslím odpoledne. Ale ještě když jsem na to koukal, tak tam byl vidět záznam toho chatu, kde prostě tam lidi psali, ne, nekončí, a bylo to prostě jako proud emocí. Jo, že to zase prostě bylo tak jakoby dobře udělaný, aby to mělo ještě lepší efekt. Jo, a taková tato účelost, takováhle ta marketingová, PR-ková, která je funkční a na jednu stranu ji musím chválit a respektovat, tak na druhou stranu se mi trošku jakoby vadí, jo, že mi to přijde takový jakoby už falešný trošku, no, tak já nevím. Ani to není tak, že bych to chtěl schválně nějak hejtovat, prostě, když jsem na to koukal, tak jsem z toho měl takovýhle i pocit jako z celku, jo, že se ten Jirka Král prostě staví vedle těch dalších youtuberů, že prostě, ale on je ten přední, že jo, tak já nevím, jo, ale prostě mi to tak přišlo takový, něco mi tam jakoby nesedlo, no, tak možná mi to někdo ještě v komentářích přesněte. Jen jsem chytl, když jsem sledoval ty reakce, že si snad i některý lidi mysleli, že to celý je prank, s Kazmou něco domluvený a tak, nevěřili tomu, ale to je jasný, už to dokumentuje jasný, že to je prostě real, protože jakoby kvůli pranku, aby prostě si udělala taková ta příprodukce, když ten Kazma dokáže cokoliv, ale spíš, že do toho byli zapojeni ty další lidi, kteří tam do toho mluvili a tak.
Takže to by bylo pak takový podraz na ně a to by bylo jako vidím. Takže tohle je ten balík k tomu dokumentu jako takovýmu. Link dám do popisku na něj. Určitě se na něj podívejte, jakoby, když vás Jirka Král nezajímá, protože tam je mnohem víc, tam mluví jiný lidi a o tom YouTube a tak, a je to super z tohohle hlediska. A je to dobře superově udělaný, super hudba tam je, jo, není to zase tak jakoby dlouhý. O tom žádná, jakoby, je to parádně udělané. A zakončím to třetí částí, protože tam byla taková jakoby část, která mě tam jakoby trošku vadila, nebo já nevím, jak to říct. Jo. Ale tam se přesně řešilo to, on tam mluvil o tom, proč teda končí, že už to nenaplňuje. A trochu tam jakoby žehral nad tím, že dřív ten YouTube byl teda takový, že to lidi začali dělat, protože chtěli takhle točit něco a interagovat s těma fanouškama. A dneska, když už to YouTube je, a že se nevědělo, že se na tom dá vydělávat prachy a že ty lidi poprvé získali nějaký partnerství, tak vůbec netušili, co to bude, jo. Ale dneska, když už jakoby se řekne YouTube a ty lidi, co ten YouTube sledují a začnou dělat YouTube, tak už vědí, že tam ty prachy jsou, jakoby hrajou velkou roli, že se tam dávají reklamy a tak, já mám taky na tomhle videu reklamy. A taky jsem, když jsem začínal, tak jsem to nějakým způsobem reflektoval, jo. Ale já jsem vždycky věděl, a k tomu se dostanu, že to ještě rozeberu pak víc, že prostě já na tom ty prachy jako v životě vydělat nebudu kvůli tomu, co chci točit za styl. Jo, že prostě tohle je v tom českém rybníčku je jakoby nepoužitelný. Mě spíš zajímalo, jakoby, jak ta monetizace přesně reálně funguje, jaký tam jsou pravidla, jak s tím pracovat z hlediska nějaký propagace. A případně, kdyby z toho byl nějaký výdělek, jo, ale nic jako z toho není. Že? Já mám, a nevím, jestli budu mít někdy víc něco, jo, to prostě kvůli tomu to rozhodně nedělám, to bych takhle dlouho nevydržel. Ten čas, co jsem s tím trávil, tak to je prostě násobně víc. Takže mluví o tom, že prostě je to takhle, že to dělají ty lidi pro ty peníze a že ten YouTube je takový jakoby zkažený. Já jsem to pak viděl někde v komentářích, že prostě ten YouTube, že už dneska stojí zaprt, že je dobře, že ten Jirka teda, že je dobrý, že odejde v tuhle chvíli, kdy už asi cítí, že ten YouTube jakoby padá někam, nechci být prostej, jo, že to jakoby je jako špatně, jo. A on to zároveň ohodnotil tak, že lidi, když to jdou teďka dělat, tak zatím vidí jakoby ty peníze. A to mně přijde dost jakoby, jako určitě to nesedí tenhle pohled, jo, protože je spousta lidí, kteří to reálně upřímně dělají ne kvůli penězům, ale čistě z nějakého tvůrčí jakoby potřeby. Tohle tady furt existuje, jo. A to ani nemluvím úplně jakoby tak o sobě, jo. To jsou mnohem čistší příklady lidí, kteří točí videa, kteří jsou prostě úplně zákonitě demonetizovaní. Nebo si tam ty reklamy vůbec nedávají a točí to z jiných prostě jakoby účelů. A i tyhle ty lidi prostě dál začínají a jdou do toho, jo, že to vidí jakoby nějakou platformu. To je jenom, že tahle bublina těch jakoby velkých youtuberů, těch mainstreamových, tohle nevidí. Jo, nebo i těch diváků, protože se to k ním nedostane ten content. Tak to neznamená, že takový lidi tady nejsou, že? A tím mám na mysli lidi jako, já nevím, třeba Heraldo, ten teda přestal točit, jo, nebo já nevím, Eteral, ten asi taky nemá reklamy. A pak jsem viděl nějaký další jakoby halusní prostě bizáry různý, který prostě taky jakoby nemají šanci nějakým způsobem prorazit, jo. Takhle v té československé prostě sféře. Ale stejně točej a mají prostě nějakou jinou jakoby motivaci. Pak je otázka, jestli tohle motivace jakoby může nějak dlouhodobě vydržet. Jo, že samozřejmě platí, že když na tom začnete vydělávat, tak to je jedna z velkých motivací, proč to dělat. Ale jakoby další, jsou tam další motivace, jakoby nějaký feedback z té komunity, že to někoho potěší, že tam je nějaký růst třeba, že to dává nějak osobnostně tomu člověku. Jo. Těch motivací tam je prostě mnohem víc. Jo. A takhle to smáznout, že teď jde YouTube prostě do pryč, protože prostě už všichni jdou jen po prachách a ten content stojí za prd, to je prostě jenom další fáze ve vývoji. Jo. Tak je jedno velký téma, že YouTube jak se stává strašně family friendly a political correct, jo, že lidi odcházejí z YouTube kvůli tomu, že prostě je to tak nějak cenzurovaný, jo, že se tam nesmí točit o zbraních a tak, že jsou ty lidi vyštípávaný, ty creatři větší, že jsou schválně demonetizovaný, protože YouTube to chce jakoby jinak. Tak to je jakoby druhá věc, ale zase je to nějako, jako fáze a podle mě to nejde hodnotit, jestli to je dobrý nebo špatný. Nebo ne samozřejmě, ale je to takový jakoby krátkotraký. Takže to je to, co jsem k tomu chtěl říct hlavního. A perlička na závěr. Je strašně zajímavý, jak to YouTube, jak je reflektovaný médiem. Jo, to tam taky padlo v tom dokumentu, že prostě teď už se z těch YouTuberů jsou prostě jako celebrity, že o tom píšou prostě noviny a tyhle. A různý média, ať už offline, online, jo, nebo televize, jdou ty lidi pak do televize, jiná Seznam zprávy, Dekovi a Šopaholik Nikol a tak.
jak vlastně se to stalo i mainstreamem tím mediálním. Jak to reflektujou i ty média. Protože hnedka o tom Jirkovi Královi jsem dneska viděl článek na aktuálně.cz, že byl krátký článek, a na info.cz ty to měli na Facebooku. A to jsou jenom v té mý bublině, co já jakoby sleduju, jo. A určitě to bylo i na víc místech, že prostě teda jakoby končí a nejznámější youtuber, nebo nejvýznamnější tam měli, jo, což by se dalo asi trošku pochovat, ale tak na počty odběratelů asi jakoby, jo. Ale na vlivu na tu komunitu, nevím. Jo, že to prostě takhle bylo, že to je prostě už součást fakt toho mainstreamu. Podobně to, jenom že sleduju PewDiePie, tak ten taky je prostě furt v médiích rozmazávaný, protože jsou média, které přímo se na to zaměřují, populární a tak. A ty prostě z toho těžejí, protože ty už to jsou pak z těch youtuberů takhle celebrity. Ale jak říkám, je to prostě jenom nějaká jedna část toho YouTube a pak tam je těch částí prostě mnohem víc. A teď je otázka, co pak ty lidi konkrétně chtějí sledovat. No. A je trochu škoda, že tyhle ty jakoby malí až undergroundoví youtubeři, že prostě jak mají šanci se prosadit, jo? Jenom tím, že budou agresivní ve své propagaci, spamovat se, točit jakoby na trendy nějaký, jo? A někdy se jako cpát. Třeba, jo, když mluvím o sobě, tak třeba jakoby by mě mohlo sledovat víc lidí. Ale jako i ten můj styl kecací prostě je od 10-5 v autě. Ale prostě se to k ním nedostane. Tak jo, to by bylo všechno. Nakonec se mi to asi nějak podařilo. Jak říkám, jo, ten dokument a celkově to rozhodnutí Jirkovo to hodně... to respektuju, jak to udělal. Jo, hodně lidí to vzalo. Jo, že prostě, že to zajímavě tak jakoby vyřešil. Mně to přijde jakoby dobře vymyšlený. A mě to zase tak nezaskakuje, protože takovýhle velký životní jakoby změny. Já už jsem o tom mluvil dříve videí, že jsou prostě, mně přijdou jakoby nejpřirozenější a jakoby jednoduchý. Jo. Že prostě já jsem takový tak jakoby nějakých záseků zlomů jakoby udělal víc, ať už se rozhodnutí s prácí a tak. Prostě takový jako v zásadní životní změny a co se týče dětí, svatby a bydlení a tak, že prostě mě to nepřijde zase tak jakoby nic zvláštního. Jo, ale jakoby v tom, jak to rezonuje v té sféře, to jsem teda to ukončil, no to je, jak to rezonuje v té sféře těch jeho diváků, fanoušků a těch lidí, co sledují mainstreamově ten YouTube, tak tam to může mít nějaký dopad a bude mít velký dopad, jo, protože to je fakt originální přístup, takže uvidíme, jak se to pak vyvine dál. Tak to už je pravdu všechno. Napište mi do komentářů, co na to říkáte, na toho Jirku. Jo, já mám taky jako strašně tunelový pohled na to. Jo. Jenom to jsem zahlídl ty reakce a komentáře, tak jsem zjistil, že úplně jsou kolem toho spousta dalších myšlenek. Případně váš názor na ten dokument, jestli se vám to taky líbilo. A to je vše. Asi nikdo novej kvůli tomhle nepřijde, protože úplně zapadnu v těch videích o Jirkovi Královi. Ale kdyby náhodou, tak se prchněte na další videa a můžete dát odběr. A to je vše, já snad tenhle týden zvládnu ty dvě videa, které jsem anoncoval na Facebooku. Myslím si, že jo, na obě se zatím dost těším. Tak jo, takže to je opravdu všechno, takže se uvidíme příště u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Může to dopadnout ještě všelijak. Nic neslibuju zásadně. Tak, čau. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Sice jsem na Facebooku psal, že mám nějaký dvě témata v hlavě, který bych chtěl natočit, ale jeden fanoušek mi doporučil video od Jirka Krále, od Jirky Krále, kde vlastně oznamuje, jak končí. Takže mě napadlo, že se k tomu vlastně můžu nějak vyjádřit, protože jsem to zkouknul, tak znova.